odpoledne, vážení diváci. Vítejte u tématu týdne z Olomouckého kraje. Dnes se budeme věnovat oblasti sociálních služeb, která se dlouhodobě potýká s finančními problémy. Jaká je aktuální situace, jsme se zeptali náměstkyně hejtmana Ivony Kubiátové. Vzhledem k tomu, k objektivním příčinám, které nastaly v celém našem státě ve vztahu k financování sociálních služeb, si myslím, že Olomoucký kraj má být na co pyšný. I přes klesající tendenci státních dotací do podpory programu A na poskytování sociálních služeb, i přesto se podařilo Olomouckému kraji navýšit svůj dotační program na podporu aktivit na sociální začleňování, a to ze 3 na 8 milionů korun. Podotýkám, že tento program byl pro poskytovatele z řad nestátních neziskových institucí. Podařilo se v rámci prevence kriminality nastartovat dobré programy, které nám, když to takhle řeknu naprosto zjednodušeně, závidí i v jiných krajích. Bylo to například vydání brožurky Bezpečný internet, kterou od nás převzalo Ministerstvo vnitra jako jeden ze svých preventivních programů, což považuji za velký úspěch, a aspoň touto cestou bych chtěla ještě jednou poděkovat všem, kteří se na této brožurce z řad odborníků podíleli. Podařilo se nám vydat takzvané chytré kolečko v rámci prevence kriminality. Je to kolečko o zadlužování, je to velmi jednoduché, ale myslím si, že je velmi přínosné v dnešní době. Podařilo se nám vydat další brožurky, co se týká bezpečnosti domova a ochrany majetku. Vzhledem k tomuto projektu se na nás obrátili kolegové z jiného kraje, kde se jim rozmohly domácí krádeže ve sklepích, v domácnostech, v rodinných domcích a podobně. Takže těm jsme dávali svolení, že si můžou dotisknout tuto naši brožurku. Myslím si, že podařilo se trošku stabilizovat financování sociálních služeb, že podařilo se trošku uklidnit ty vztahy mezi nestátními neziskovými organizacemi a Olomouckým krajem, kde ty rozvírající se nůžky z dotací z Olomouckého kraje do svých organizací, čili příspěvkových organizací zřizovaných krajem a do neziskových organizací, vzhledem ke klesajícím tendencím dotací z Ministerstva práce a sociálních věcí. I to se podařilo vysvětlit, proč Olomoucký kraj dává do svých zařízení víc finančních prostředků jako do zařízení jiných. Olomoucký kraj zřizuje 32 příspěvkových oblastí v sociální oblasti. Je to 32 organizací, kterých je převážně pobytových. To znamená, jenom na dokreslenou a na vysvětlenou, jsou to jednak domovy pro seniory a jednak domovy pro osoby se zdravotním postižením. Tyto organizace Olomoucký kraj nezřídil, ty vlastně převzal. Převzal je při vzniku kraju a historicky to asi vypadalo zjednodušeně řečeno tak, že při zániku okresních úřadů tyto instituce existovaly, existovalo jich teda o něco víc, a buď je převzali obce, a když obce je nechtěly, tak vlastně ty, co zůstali, musel převzít kraj. Já po čtyřletých zkušenostech se svými kolegy v sociální komisi Asociace krajů musím konstatovat, že Olomoucký kraj je zřizovatelem asi největšího počtu těchto organizací, kdy ještě 90% těchto zařízení se nachází v památkově chráněných objektech. Možná ne každý si dokáže představit, co to znamená. Je to komplikace na každém kroku. Chcete přibýt hřebíček? Památkáři se vyjadřují. Chcete opravit římsu? Památkáři se vyjadřují. Takže nejenom, že se to časově o hodně prodlouží, ale ono se to i finančně velmi prodraží. Takže o tyto organizace se Olomoucký kraj prvotně musí starat, protože zřizuje, myslím si, že je to naprosto logické. Nehledě na to, že se, jak už jsem zmínila, jedná se o pobytová zařízení, takže těžko si dokážeme představit, že nějaký domov pro seniory by se měl zrušit, ti lidé jsou tam doma, kam by šli. Ministerstvo práce a sociálních věcí se však rozhodlo vydat se jinou cestou. Vydalo se tou cestou, že dotační program na podporu veškerých sociálních služeb má rok od roku klesající tendenci, a to takže velmi. V rámci tohoto programu dostávají příspěvkové organizace
krajů, nejenom Olomouckého, ale všech. Republika má úplně stejné zkušenosti, čím dál menší částky. Zatímco u poskytovatelů z řad nestátních neziskových organizací tyto částky nejsou klesající, někdy jsou i o něco vyšší. Z tématu týdne je to dnes všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.